Ahoj diblíci, ahoj lentilky, vítám vás u druhého dílu našeho hádankově písničkového videa. Hádanky hrajeme na různé nástroje a dneska jich zase bude celá řada. Nejprve si ale poslechněte pozoun, který jste minule poprvé poznali, a tentokrát hraje pozoun jako žabák. Milé děti, kytaru jistě všichni znáte. A s kytarou teď zahrajeme další hádanku, další písničku. Tak která pak to bude? No to bylo skvělý, co to je? Prosím za nástroj. To je bas křídlovka. A můžeš nám ještě ukázat ten trychtýř, co se tím do toho fouká? Tak to je nátrubek. To není trychtýř, ale nátrubek. Od kolegy Pavla Havlíka jste slyšeli holku modrookou, kterou vám zahrál na bas křídlovku. No a v dalších hádankách uslyšíte violončelo, akordeon, violu a zobcovou flétnu. Předpokládám, že jste si všimli, že jsem po houslích vzal do ruky jiný nástroj.
To je prosím pěkně viola, taková starší sestra houslí. Je o trošku větší a má jednu hlubší strunu navíc a jednu tenčí nemá, tak jako housle, takže její zvuk je temnější, hlubší. Housle, viola. Další písňovou hádanku se vydáme na starou budovu naší Zušky. Do bicí třídy uslyšíte nástroj, který se jmenuje vibrafon, a k tomu celou soupravu bicích nástrojů. Tak se pojďme podívat. Marek vám teď zahraje na bicí ještě něco krátkého sám. Děkujeme za pozornost a pokud už nechcete, můžete si jít třeba hrát nebo se proběhnout ven. Další písně a úkoly budou totiž pro lentilky. Milé lentilky, já bych rád připomněl něco o notách. Na notové osnově, která má 5 linek a 4 mezery, je houslový klíč. A za houslový klíč teď napíšu hudební abecedu. Královna všech not, Cecilka první. Pod první linkou visí David, na první lince je navlečená Eva, v první mezeře Filip, nota F, na druhé lince bydlí Gábina. Ve druhé mezeře najdeme Adama, na třetí lince Helenu nebo Hanku a poslední v hudební abecedě ve třetí mezeře je princezna Cecilka druhá. Pojďte děti opakovat. Máme tyhle. F, F, A, F.
poznáte. Děti, další písnička, ta bude zahraná na xylofonu. Řecky xylos znamená dřevo, no a je to tedy nástroj složený z ozvučných dřívek. Poslechněte. V druhém dílu hádankově písničkového videa vše. Já děkuju Pepce, Verče, Markovi a naší Bětce za spolupráci a kolegu Pavlu Havlíkovi za ukázky hry na takzvané žestové nástroje, plechové nástroje. Mějte se hezky a budu se na vás těšit. Ahoj!